Od nepaměti se mu říkává otec vlasti a vždycky jsme se o něm učili jako o dokonalém panovníkovi. Možná i kvůli tomu je kolem něho jakási aura nedotknutelnosti, aura dokonalého, úžasného, moudrého a velice vzdělaného panovníka, jakéhosi, řeklo by se, až na člověka. Ovšem i císař svaté říše římské, král český, Karel IV., byl obyčejný člověk se svými nedostatky, se svými chybami. Se svým neobyčejným životem. Dámy a pánové, příběh o velikánu, příběh Karla IV., začne za okamžik. Já doufám, že si ho užijete a doufám, že se dneska dozvíte něco nového, protože se dozvíte i věci, které jste možná netušili, které se ve vlastivědě ani dějepise neučí a které na Karla IV. Vrhají trochu méně zářivé světlo, než pod kterým pravděpodobně u vás stál nyní. Vážení diváci, příběh Karla IV., císaře římského a krále českého právě začíná. checkart.com/lukasiv si můžete pořídit triko z luxusního materiálu, jako je například hoci na inteligenci se skvělým potiskem, který se jen tak nespere. Odkaz v popisku videa nebo banneru, běžte tam a určitě si něco vyberete. Nyní si užijte video. Narodil se 14. května roku 1316 do královské rodiny, ale ani v dětství to neměl jednoduché. Jeho mladičký otec Jan Lucemburský, nedávno posazený na český trůn, musel svádět obrazný i faktický boj jak s českou šlechtou, tak i se svou ambiciózní manželkou Eliškou Přemyslovnou. Původně se chlapec jmenoval Václav podle svých významných předků z matčiny strany. Teprve během sedmiletého pobytu ve Francii, takzvaně při biřmování, získal jméno svého strýce, francouzského krále z rodu Kapetovců. Maminky si moc neužil, více jej formovala drsná mužská výchova na hradech Lokti a Křivoklátu. V sedmi letech se ocitl sám mezi příbuznými na francouzském dvoře, kde měl k dispozici vlastní vychovatele. Otevřela se mu náhle cesta nejen k rozsáhlému vzdělání, ale také k významným politickým a osobním kontaktům. Přítelem se mu stal například budoucí papež Kliment VI. V neposlední řadě bylo důležité, že si z Paříže Karel přivezl svoji první manželku, milovanou Blanku z Valois. Všestranná příprava do života pokračovala v Lucembursku, v rodovém hrabství, kde se dospívajícího následníka trůnu ujal autoritativní prastrýc Balduin Lucemburský, arcibiskup Trevíru. Karel se dál učil diplomacii a umění vládnout, doplnil si jazykové znalosti francouzštiny, latiny a italštiny o němčinu, samozřejmostí bylo ovládání dvorské etikety a rytířských cností. Nakonec jej otec Jan povolal do severní Itálie, aby se v nelehkém prostředí naplněném intrikami pokusil uhájit lucemburské panství. Ke slovu přišlo praktické ověření vojenských znalostí, zacházení se zbraní, jízda na koni a vojenská taktika. V bitvě u Saint-Félix, ale také při jiných příležitostech si mohl ověřit, jak dokáže být štěstě navrtkavá. Po dlouhých letech se pak Karel na podzim roku 1333 konečně vrátil domů, do Čech. Za nepřítomnosti hlavy státu začal jako markrabě moravský spravovat České království a dařilo se mu. Postupně zasahoval i do vnějších záležitostí, například ve prospěch bratra Jana Jindřicha v Korutanech. Snad obava o vlastní budoucnost a trochu žárlivost nad synovými úspěchy vede nejprve k nepříjemné reakci, později dokonce k roztržce mezi otcem a synem. Tu ještě podpořil Janův nový svatek s Beatricí Burbunskou a následné narození dalšího mužského potomka do rodiny Lucemburků. Teprve když král Jan sepsal svoji politickou závěť a český sněm uznal v roce 1341 Karla za budoucího panovníka, situace se uklidnila. Výsledkem byl společný postup a úspěch lucemburské dynastie v Evropě ve srovnání s jinými evropskými rody. Postupnými kroky Karel dosáhl roku 1344 povýšení pražského biskupství na arcibiskupství, čímž vymanil český stát z přímé závislosti na arcibiskupovi v Mohuči.
Následoval akt důležité volby do čela svaté říše římské v roce 1346. Při ní se Karel stal s pomocí papeže Klimenta VI. A svého otce Jana římským králem. Hlas mu dalo 5 ze 7 kurfýřtů volitelů. O pár měsíců později byl korunován v Bonnu. Na císařský titul si musel ještě ale pár let počkat, ačkoliv byl všeobecně uznávanou autoritou v říši. Také česká královská korunovace byla pro Karla důležitá. Konala se 2. září roku 1347 podle předem připraveného korunovačního řádu. A nejen to, v duchu zdůraznění českých přemyslovských tradic nechal panovník upravit svatováclavskou korunu, která se spolu se žezlem a jablkem stala výrazem univerzální moci českého krále. Následovala velkolepá hostina na prostranství u svatého Havla a založení nového korunovačního chrámu Panny Marie Sněžné. Nyní už nestálo Karlovi nic v cestě k uskutečnění zamýšlených záměrů. Prahu si vybral jako sídelní rezidenci, z českého státu vytvářel hlavní základnu moci Lucemburků. Zároveň nemalé úsilí věnoval římským městům a jejím zájmům. Na rozdíl od běžných zvyklostí doby nepoužíval expanzivní vojenskou sílu, nýbrž politickou a sňatkovou diplomacii. Tady hledejme mimo jiné důvody celkem 4 sňatků, které Karel IV. Za svého života uzavřel. Jako vdovec totiž dokázal vždy rychle najít tu správnou nevěstu s ohledem na její rodinné zázemí a význam. V případě 2. manželky, Anny Falské, to byly Wittelnbachové, obzvláště tvrdý soupeř. 3. manželství Karel uzavřel s Annou Svídnickou, přestože bylo původně plánováno docela jinak. Tehdy se císařovi konečně narodil dědic Václav IV. Alžběta Pomořanská, poslední, 4. manželka, byla svému muži největší oporou a také matkou dalších dědiců trůnu, z nichž nejúspěšnějším byl Zikmund Lucemburský. Liška Ryšová, který v našem vědomí zůstává zakořeněn jakožto tyran a špatný císař, ale realita je samozřejmě někde celkem uprostřed. O tom však tento příběh není. V boji o nadvládu nad římskou říší stál proti Karlovi mocný rod Wittenbachů. Karel si proto potřeboval naklonit jednotlivá říšská města. Na konci 40. let se kvůli morové epidemii Židé stali ještě více nenáviděným etnikem než kdykoliv předtím. Obyvatelé hledali viníky a našli je v Židech. A je to i kvůli tomu, že morová epidemie řádila v židovských komunitách výrazně méně. Židé totiž nechodili do veřejných lázní a dodržovali pravidla čistoty, která jim předepisovalo jejich náboženství. Tehdejším křesťanům to ale zavdalo příčinu k domněnce, že Židé otravují studně. Výsledkem byla série protižidovských pogromů, které Karel IV. Zpětně dodatečně omilostnil. Výjimkou je Norimberg. Tam Karel IV. Povolil pogrom předem. Nejspíš si teď říkáte, jak je možné, že Karel IV., který nechal a schvaloval vyvražďování Židů, jak ho můžeme považovat za dobrého císaře, proč se o tom vlastně ani moc nemluví? Je to úplně jednoduché. Vyvražďování Židů v té době nebylo něco, co by vrhalo na kohokoliv špatné světlo. Židé v té době měli zkrátka takovou pověst a byli považováni za, řekněme, nežádoucí. Byli spíše trpěni, než že by s nimi chtěl někdo vůbec mít nějaké vztahy. A hlavně, historii musíte posuzovat z pohledu té doby. A Karel IV. Byl jedním z nejosvícenějších panovníků své doby. Historii samozřejmě nemůžete posuzovat tím, co bylo tehdy normální. Musíte ji posuzovat tím, co bylo tehdy lepší. A Karel IV. Byl zkrátka ten lepší člověk své doby. A i přesto schvaloval vyvražďování Židů. Teď se asi zamyslíme nad tím, co dělali lidé, kteří nebyli tak osvícení jako Karel IV. V dubnu roku 1355 dosáhl Karel císařské korunovace v Římě, čímž se stal formálně světskou hlavou křesťanstva. Ohromná moc. S volbou a dalšími akty, jako byla říšská a císařská korunovace,
se spojily vysoké dluhy. I když jeho největším věřitelem byl trevírský arcibiskup, ke snižování svého zadlužení potřeboval panovník zejména pravidelné roční příjmy z daní klášterů a královských měst i důchody z vytěženého stříbra a ražby mince, takzvaného kutnohorského urburu. Značné částky vynaložil také na zakoupení řady lén v Bavorsku, Švábsku a Míšni a především pro odkoupení Braniborska. Třetím sňatkem získal Svídnicko, definitivně připojil Slezské země a Horní Lužici a dal vzniknout soustátí zemí Koruny České, k němuž připojil v roce 1368 ještě Dolní Lužici. Posílil postavení Moravy, do jejíhož čela jmenoval svého bratra Jana Jindřicha. Hlavní oporu při realizaci záměrů nalezl Karel v církevních kruzích. On osobně byl bez pochyby hluboce věřícím člověkem, ale především dobře věděl, že pouze mezi církevními hodnostáři musí hledat pravé vzdělance a odborníky. Patřil k nim například arcibiskup Arnoš z Pardubic či Jan Očko z Vlašimi. Založení univerzity v Praze 7. dubna 1348 bylo dalším krokem, kterým panovník nesmírně posílil postavení církve a důležitost metropole, neboť přislíbil možnost studia nejen pro České království, ale obecně v oblasti na sever od Alp. Dovršil tím zároveň svrchovanost českého státu. Z toho, co si tady říkáme, tak asi vidíte, že posílení církve v českých zemích je z velké části zásluha právě Karla IV. Církev tím získala ohromný vliv a bohatství a musíme se zamyslet nad tím, jestli náhodou tato silná, bohatá a mocná pozice církve nejsou tak trochu kořeny toho husitského hnutí, toho nešťastného husitského hnutí, o kterém se doteď učíme velmi, tak řekněme, zkresleně. Nevždy se ale královi záměry setkávaly s pochopením. Typickým příkladem je pokus o návrh zemského zákoníku Maestas Carolina. Ten upravoval vnitřní poměry v Českém království, ale v mnohém se dotýkal postavení, zájmů a pravomocí šlechty. Pod velkým tlakem stavovské nespokojenosti královský majestát raději ustoupil a zákoník nikdy přijat nebyl. Naopak na půdě svaté říše římské císař své záměry prosadil a vydal v letech 1355 až 1356 zlatou bulu, která se stala vlastně novou ústavou říše. Upravovala například vztahy říše k českému království. Tvrdý soupeř, realistický politik. I tak lze charakterizovat muže, který stál více než 30 let v čele Evropy. Je samozřejmé, že v tak vysoké politice účel světil prostředky a Karel si nejednou vymáhal klamem či podvodem. Možná i proto, vědom si svých hříchů, dával najevo někdy až okázalou zbožnost. Snad také systematické sbírání ostatků svědců je toho důkazem. Dnes je Karel IV. Vnímán zejména jako schopný zakladatel a budovatel. Jeho stavitelské úsilí se proslovila na mnoha místech. Velkou péči a značné částky věnoval na stavbu kostelů a klášterů, které nechal následně umělecky zdobit. Ovšem nejvýznamnějším počinem bylo založení nového města pražského v roce 1348. Současně s ním chtěl král vybudovat z Prahy Nový Jeruzalém. Rozsah, rychlost i kvalita výstavby vyvolávala respekt a úctu i na začátku 21. století. Nesmírně inteligentní, energický a cílevědomý panovník byl zřejmě z hlediska dobové módy pohledným a přitažlivým mužem s výškou asi 175 cm. Nebyl žádným asketou ani samotářem. Dbal na své výlučné postavení a respekt. Všemožně podporoval svůj dobrý obraz v dobovém kontextu. Karel IV. Zemřel ve věku 62 let 29. listopadu roku 1378. I jeho monumentální pohřeb spojený s významnými obřady byl vyjádřením politické moci jednoho z nejvýznamnějších evropských panovníků celé historie. A takový byl Karel IV. Samozřejmě
Byl to pouhý člověk, takže udělal nějaké chyby, udělal něco, na co nejspíš nebyl příliš hrdý a samozřejmě, čím jste starší, tím méně chyb děláte, protože jste se poučili z těch chyb předešlých. A vyvražďování Židů a tyhle ty věci to udělal ještě předtím, než se stal císařem, takže relativně mlád. Zkrátka je dobře. Každý dělá chyby, i Karel IV. Je udělal, ale pozitivní dopad na české země byl podle mě daleko větší než ten negativní. Na druhou stranu se můžeme hádat o tom, jestli náhodou situace, ve které Karel IV. Nechal celé císařství, neměla tak náhodou nakročeno k husitským válkám, k rozpadu říše, k občanské válce v českých zemích, jestli za to tak trochu nenesl zodpovědnost tím, jak se choval. Kdo ví, to bychom si měli zodpovědět časem. Hlavně až budu trochu vzdělanější v téhleté době, kterou jsem teprve začal trochu podrobněji studovat. Nechci tedy dělat uchvapené závěry a budu moc rád, když vy, kteří se v téhleté době trochu víc vyznáte, mi dáte vědět, jaký na to máte názor. A hlavně, jaký je postoj historiků. To by mě fakt zajímalo. Budu taktéž velice rád, pokud mi dáte like, napíšete nějaký hezký komentář, stanete se patrony, budete tohle video sdílet, pošlete nějaký pěkný donate, abyste mě podpořili, nebo budete tohle video sdílet. Tak sdílení to je jedna z největších podpor, protože když nasdílíte jedno video, tak reálně jedno vaše sdílení způsobí, že se na video podívá 6 lidí. Kdyby 100 lidí nasdílelo tohle video, tak to je 600 zhlédnutí a nejspíš i 600 nových odběratelů. Takže zamyslete se nad tím, jestli náhodou tohleto video nestojí za nějaké jedno nebo dvě sdílení a my se uvidíme zase někdy příště. Zatím se mějte a Bůh s vámi.